skladbu, kterou vás teďka možno blažíme, doufejme, je Slunce po jazzu nejlepší lékař. To je taková trošku léčebná skladba. Takže když je někdo už starší a když poslouchá tu správnou hudbu, tak to může pomoci. Takže Modrá synkopa a Slunce po jazzu nejlepší lékař. Kapačku a žila samou kapačku, pak naštěstí za